A nyní je před námi hra, která má název Nečekaný telefonát. Tu hru mají kluci moc rádi. Oni nevědí, kdo jim zavolá. Vlastně musí reagovat tak nějak spontánně, že? A vést rozhovor s tou osobou, která se telefonuje. Takže první... Už to bylo. Haló? Oh, yes, yes. Czech Republic. Tomáš Lice, yes. It was big. Bitva v Tomáš Lice, to je hodně. OK, who? Igor? Wow. OK. I give it you too. Igore. Bohatí. Hillary Clinton. Můžeš česky, ona umí. Ahoj, Moniko. Promiň. No, tak jsem tě chtěl trošku rozveselit, že se to nepovedlo. Tak, no dobře, no tak, jako vyhrála jsi to, ale sedět tam bude kačer. Ne, jako tě tam občas pustí, můžeš mu jít jako přefouknout a finu, ne? Máš ven, ne? No. Podívej se, Hilárko, no, já samozřejmě mám pro tebe různé alternativy. Jedna z nich je, že potřebuju zahradnici. Takže to ti nabízím. Nechceš? Dobře. Tak ne. Tak, co bych ti ještě tak mohl nabídnout? No jo, já se mám dobře. Jo. Já jsem v Domažlicích. V Domažlicích. Ne, to není v Německu, to je... v Čechách. Dobře, jo. Víš, jak jsme spolu dlouho nemluvili, tak já vůbec nevím, na co... Cože? Jo. To neznám, to mi řekni. Ty seš prostranda. A tenhle ten ne, židovský, ne, ty nemám rád. Tak jo. Taky tě mám rád. Ahoj, měj se. Ano? Ano, předám. Forejt. Prosím. Pane Forejt, takhle, pojďme si říct jednu věc. Já trochu nevím, kdo vy jste. Zkuste mě tak nějak popsat, co děláte a co máte za problém. Hele, pane Forejt, takhle, mělo by to být na 3 minutky ten náš rozhovor a měl by být vtipný, jo? Tak zkuste říct něco, čeho bych se mohl chytit. Hele, a jako, jak je, myslíte si takhle, jak je možný, že nevím, kdo jste? Myslíte, že, jako, že jsem úplný idiot, nebo že mě to mohlo uniknout? A co sport, pane Forejt? Ne, asi ne, to by mě to nedával Igor, ten telefon, že jo? Že budete nějaká asi osobnost z veřejného života, pane Forejte? Je to tak? No tak ať vám to dál klape, jak vám to klape, pane Forejte? Aha, teď začínám tušit, že je nějaký problém, pane Forejte. Ale reakcí tady v sále máme trochu průser. Asi máme průser, no pane Forejte, helejte, ono se to možná nějak ututlá. Neututlá. Co? Prej neututlá, říká Kohák. No tak co, co budete dělat dál, pane Forejte? Co Vánoce? Už máte koupený dárky. No tak helejte, podívejte se, šťastný a veselý prostě. A mějte se hezky a já vám přeju jenom to dobrý, no, pane Forejte.
To si nepřejte, že se dozvědí, kdo zavolá po vás, pane Bolejte. Za tohle se ještě pomstím, nebojte se. Tak jo, forejte, mějte se hezky, nastavím. Prosím, to jste furt vy, pane Forejte. Jirko. Samozřejmě, že vím draku. Dnes já teď nevím. Neznáme, ale neznamená, že když se slíkám v televizi, že se budu slíkat i u vás doma. Ne, a pervitin taky ne. Dejte mi Jirku. Čáčko, ty hovado, co tam děláte? Obrýte se už o to vyprodávej, teď on je úplně umatený. Se vyprdí po vás. A on je tam je ovčáče. Co s ním bude? A nevím, že to máš u koči s ovčáčkem, mu řekně, rozcházíme se, vole. Když si řekli, jsem mu to sám. Ježiš, ty vole. Nazdar, ty zelenová krvičko. To tam vyvádí teda tomu radě. Jo? No, takže tam je Forej, ty, kdo, Zeba, jo. Předtím Forej to ví, že tady je Ondra. Jo. Sobotka, a co řešíte? Řekni Forej to ví, že ho pozdravuju. Jo, pane Forej, nebo ovšáčí, když Forej to ví, že ho pozdravuje Ondra. A kdo tam je teda, Sobotka, jo. Babiš taky je tam, výborně, a co děláte? Kecej, hrajte flašku, jo. Jo. A proč ty? Jo, máš jenom ponožky už. No to tak, to je zatím jako úplně slečený. Sobotka s Babišem, jo. No tak se vám aspoň, že má řetízek, to víš. No by je kázala, má jedu, jo, ahoj.